Je Patrik Šik lepší než Werner? I o tom bude dnešní video, ale primárně si do nejmenšího detailu rozebereme taktiku Lipska. Pokud vás teda zajímá taktika, respektive taktické věci, tak si přijdete na svý. Budeme rozebírat způsob přihrávek, přečíslování, protiútoky a zapomenout nesmíme ani na souboj našeho Patrika Šika s německým zabijákem Wernerem. Já jsem Práža a vítám vás u nového videa na Fotbal Netradičně TV. Zároveň jsem natáčel video, ve kterém jsem byl 24 hodin slepý, takže se na ní určitě mrkněte odkaz na video budete mít v popisku. Stejně tak tam je také odkaz na uzavřenou skupinu, kde dostáváte extra videa navíc a taky náš fotbalový merch. Teď už ale pojďme na dnešní video. Red Bull pod sebou združuje několik klubů po celém světě, tím nejúspěšnějším je ale bez sporu klub z Lipska. Nagelsmann v Lipsku působí prvním rokem a jeho rukopis je již teď výrazně znát. Za jeho práci mluví výsledky i předvedená hra. Dnes se podíváme, jaké taktické prvky se za těmito výsledky skrývají. První, o čem se budeme bavit, je vertikalita. Nagelsmann je tímhle prvkem vyhlášený a je to pro jeho hru klíčový herní prvek, hrál takto v Hoffenheimu a ani v Lipsku od tohle neustupuje. Přihrávky se podle pohybu míče dají rozdělovat na tři typy. Vertikální, diagonální a horizontální. Nagelsmanovi svěřenci se snaží provádět co nejvíce diagonálních a hlavně vertikálních přihrávek, protože těmito přihrávkami je možné překonat soupeřů v blok. Zjednodušeně se hráči Lipska snaží útočit skrze rychlé vertikální přihrávky. Horizontální přihrávky provádí pouze pokud není volná žádná vertikální, za účelem narušit kompaktnost soupeřova bloku, který se s horizontálními přihrávkami musí přisouvat. Tímhle způsobem se narušuje již zmíněná soupeřova kompaktnost a mohou vznikat cesty pro už několikrát zmíněné vertikální přihrávky. Na obrázku níže můžete vidět, Zadní trojici obránců, která se stará o počáteční rozehrávku. Míč dostává Halstenberg a hned se dívá dopředu na možnosti pro vertikální pas, což můžeme vidět na druhém obrázku. Vertikální přehrávky jsou velmi nebezpečné, protože dokáží překonat linie soupeře, což horizontální přehrávky takovou schopnost určitě nemají. A nemusí to být pouze jedna překonaná linie. Na dalším obrázku můžeme vidět u Pamekána, jak svou vertikální přehrávkou překonává dokonce dvě linie hostujících brem a Dani Olmo se s míčem otáčí do hřiště a vyráží vstříc defenzivní linii hostu. Nevždy dostane hráč přihrávku takovým způsobem, že by se i hned mohl otočit směrem do hřiště. Pokud přijímá přihrávku otočený směrem ke své brance a soupeř na ní zezadu už vyvíjí tlak, je pro přijímajícího hráče těžký se s míčem otočit směrem do hry. Pohyblivější hráči jsou schopni se z takovéhle situace dostat, ovšem další překážka může přijít v podobě dalšího napadajícího hráče. V takovém případě je potřeba podpory spoluhráčů pro sklepnutí míče. Na dalším obrázku vidíme příklad takový situace. Situace. Nkuku přijímá míč v mezi prostoru, otočený směrem ke své brance. Tlak a postavení protihráčů, hráčů, respektive Vinkse, kterému umožňuje po případném úspěšném otočení Kuku a na něho vyvinout tlak, mu znemožňují otočení se smíčem míčem do prostřed hřiště. A podpora se mu ale dostává skvělá. Vertikální i horizontální z obou dvou stran. Můžeme tam vidět tři varianty hráčů, kterým může přihrát, respektive s kterými může zakombinovat. Podpora je při takovéhle herní situaci úplně nejdůležitější. Bez ní je velká šance, že hráč míč ztratí a postup útoku bude zastaven. To se ovšem neděje vždy. Například Nkuku je schopný vyjet a otočit se z tlaku soupeře úplně sám. Výrazně mu pomáhá, že v těsné blízkosti není žádný protihráč, který by na něho vyvinul okamžitý tlak. Zároveň i s tím mu Limer nabízí vertikální podporu, to vše můžeme vidět tady na obrázku, ale zároveň můžeme vidět i směr jeho pohybu, že vzhledem tomu, že prostředek hřiště je volný, tak on si tam může píchnout míč a nemusí prakticky ani s nikým kombinovat, ale to už se zase bavíme o tom, že je to individuální práce daného fotbalisty. Hráči Lipska obvykle poskytují přejímajícímu hráči dostatečnou podporu a tím umožňují pokračování útoční akce. Ve hře Lipska je často využíván koncept třetího náběhu, respektive third man run. Koncept je jednoduchý: první hráč přihrává druhému hráči, zatímco třetí je v takovém náběhu, aby mu druhý přihrál. Benefit, který tento koncept nabízí, je, že třetímu hráči není věnována přílišná pozornost a proto má prostor ke zpracování balónu a dalšímu postupu s ním. To můžeme krásně vidět na obrázku níže, kdy první hráč posílá vertikální přihrávku na druhého hráče a ten z prvního dotoku nachází třetího hráče. Tohle je prostě nadcvičená situace a je důležité si povšimnout, že všichni tři hráči Union Berlin v blízkosti míče sledují druhého hráče Lipska, který dával přihrávku na třetího hráče. A proto je v tomhle případě Leimerovi umožněno relativně v klidu přijmout přihrávku a pokračovat v akci dále. Níže nabízím další příklad. Šik dostal přihrávku od Angelína a míč poslal z prvního deteku na rozběhnutého Wernera. Zároveň mu Werner poskytl podporu, možno, respektive možnost ke sklepnutí míče. Aby mohli hráči překonat linii soupeře, musí si pomoct i svou chytrostí. Na dalších obrázcích, které uvidíte, můžeme vidět tuhle akci. Haidara používá horizontální pohyb a kvůli tomu se musí posunout i celý blok soupeře. Werner zůstává na místě a Haidara mu svým pohybem vytvořil prostor, kam mu posílá vertikální přihrávku. No a Werner může v akci následně pokračovat. Skvělá týmová práce, respektive souhra nejenom co se týče s míčem, ale zároveň i pokud se budeme bavit o pohybu bez míče. Další příklad pochází z zápasu s Unionem Berlín. Protihráč drží Edemse ve svém stínu a blokuje na něj možnou přihrávku. Adams se horizontálním pohybem dostane z protihráčova stínu a může přijmout přihrávku. Jednoduchý pohyb, ale bez něj by Adams nemohl obdržet míč, a dostat útok Lipska do nebezpečnější fáze. Takže zase se bavíme o pohybu bez míče. Je to všechno o pohybu bez míče. Hráč může staticky zůstat stát za protihráčem a může si říct, OK, nebylo kam, nebo no neměl jsem kam ten míč dostat. Ale všechno je to jenom o pohybu bez míče. Pokud uděláte dobrý pohyb bez míče, můžete se dostat do mnohem lepší situace, než která se na první pohled může nabízet. Další příklad je vzad z venkovního utkání Ligy mistrů s Tottenhamem. Werner zde dostává přihrávku do meziprostoru. Její provedení bylo umožněno postavením sabicera, které způsobilo dvě věci. Za prvé, sabicer se nenechází ve stejné vertikální úrovni jako Werner. Pokud by tak stál, blokoval by přihrávku na něho on sám. Takže prakticky stál by prostě ve stejném prostoru. Za druhá věc, Sabiterovo postavení vytáhlo z pozice i protihráče, který k němu vystupuje a tím dopřává Wernerovi větší prostor po, pro práci s míčem. A zase, o čem se bavíme znova a dokola, je to práce bez míče, respektive je to pohyb hráčů bez míče. Rychle provedené vertikální přihrávky jsou pro soupeře velmi těžko bránitelné. Na obrázku níže je možné vidět, jak nebezpečné doopravdy jsou vertikální přihrávky. Hráči Lipska třemi přihrávkami přehráli celý soupeřův blok. Zároveň jsou v této kombinaci použity prvky, které jsem mi zmínil. Při druhé přihrávce bylo použito konceptu třetího náběhu, neboli Hertman Run. Přijímající hráč sice není v běhu, ale je zde využíváno všech výhod, které tenhle koncept nabízí. Oba hráči soupeře sledují míč a uvolňují tím prostor třetímu hráči. Další důležitá věc je, že druhý hráč, v tomhle případě jen Kuku, dostává od třetího hráče, který je Adams, jak už jsme říkali, dostává od něj podporu a měl na koho sklepnout míč a zase je to o tom pohybu bez míče. Teď se přesuneme trochu dál, trochu upustíme od přihrávek, okolo, okolo kterých jsme toho nakecali dost, respektive pobavili jsme se o tom dost, a chci se teďka podívat trochu na přečíslování. Na Gelsmanův tým se snaží přečíslovat soupeře v daných oblastech hřiště. Přečíslení soupeře v dané oblasti má tým větší šanci odejít z minisouboje jako vítěz, jednak s míčem v držení a příležitost pokračovat v útoku. Uvedu tady zase několik příkladů. Ve venkovním zápase s Tottenhamem dokázalo Lipsko velmi dobře kombinovat a postupovat s míčem na soupeřovu třetinu. Koho ti bránili v tomhle zápase v poměrně hlubokém bloku v rozestavení 4-4-2, již při počáteční rozehrávce, která převážně začínala zhruba na půlce hřiště, zadní trojice Lipska přečíslovala Aliho s Lukasem a dokázala posouvat míč dále na spoluhráče. Lipsko díky tomu jednodušší postupovalo v útoku a je to i zachycený na obrázku. Každopádně to není ničím nějak extra speciální. To, že máte v, při rozehrávce o jednoho hráče víc, je, dalo by se říct, dneska už standard věc, pokud se bavíme o top týmech, ale budeme pokračovat dál. Další příklad se nachází na dvou obrázcích, který vám teďka ukážeme. Mukiele u sebe drží Berkvajna, díky tomu může Kuku s Limerem přečíslit Vinkse. Akce pokračuje dále, směřující více do středu hřiště. Tohle přečíslení je vytvořeno díky stažení Patrika Šika. Limer váže Aliho, Kuku váže Vinkse. Šik se Sabicerem přečíslili zase selo Selsa, takže zase se bavíme, že ze situace 3 na 2 jsme se dostali do situace 4 na 3, ale pořád je tam o jednoho hráče víc. Pořád se bavíme o tom, že Libsko se snaží v těchto prostorech přečíslovat hráče. Pokud se bavíme o tom, že je to na půlce hřiště a obránců je víc, tak to je přirozená situace, ale tohle si myslím, že už je takový herní prvek, který je pro Lipsko dalo by se říct specifický. Zároveň dokáží hráči Lipska nebezpečně zahrozit i z protiútoků, což je vlastně třetí téma, o kterém se zatím dneska chceme bavit. V probíhajícím Bundesligovém ročníku střelili svěřenci na Gelsmana 6 branek pouze z protiútoků, to je třetí nejlepší statistika z celé legy. Více střel pouze Dortmund 7 a Kolín 8. Protiútok začíná, jakmile tým získá míč od svého soupeře. Týmy získávají míče a rozjíždějí protiútoky převážně z vlastní poloviny. To ovšem nevylučuje možnost získání míče na soupeřově polovině a zahájení protiútoku ze stejného místa. Protiútoky jsou hodnotnou šancí na vstřelení branky. Je potřeba, aby byl protiútok co nejrychlejší a využil špatné poziční struktury soupeře. Jak už víme, milovník protiútoku Mourinho by o tomhle mohl vyprávět a několikrát jsem o tom psal i ve své knížce. Zkrátka, protiútoky jsou ve fotbale extrémně důležitý. Hráči Lipska se při situacích, kdy je soupeřova poziční struktura narušena, snaží dostávat co nejrychleji nahoru a využít této výhody. Příklad můžeme vidět na obrázku níže, kdy Werner prostrkuje míč na šika a sám i hned běží podpořit akci. Na druhém obrázku vidíme pokračování akce, kdy se vytvořila situace 3 na 2. Werner a Kuku se nacházejí v ideálních prostorech a roztahují obránce Spurs. Nenachází se v křídelních prostorech, kde by byli méně výhodně postaveni pro přihrávku, ale snaží se být uprostřed hřiště, ale zároveň dostatečně roztahovat obranu. Šik nakonec přihrává Wernerovi, ten ovšem branku nedal, každopádně pořád se bavíme o tom, že jsou uprostřed hřiště, ale v momentě, kdy můžou hru trochu roztáhnout, tak jdou i do toho, aby co nejvíc roztáhly rozstá, hru. Ale zase se bavím o tom, nejsou přilepení u, úplně u autové čáry, protože tam je nejmenší šance nějakým způsobem ohrozit branku. Takže je to pořád o tom, jakým způsobem se hráči můžou pohybovat a je to o nějaký adaptaci na současnou situaci a chování soupeře. Další příklad můžeme vidět na dalších obrázcích. Limer čistě odebral mý soupeři a vydal se do protiútoku. Poulsen se šikem jsou v dobrém postavení, ovšem akce končí neúspěchem kvůli kvalitnímu vracení se hráčů v Wolfsburgu. Zkrátka nedostatečně rychle provedená akce, zároveň hráči v Wolfsburgu se rychle vrátili, takže v tomhle není žádný problém. Patrik Šik se v Lipsku šance ujmu skvěle. Podařilo se mu ze sestavy vytlačit Pousena a jak už bylo nepřímo zmíněno něco z jeho hry, dokáže se zapojovat do rozehrávky. Velmi často dostává míče zády k brance, mimochodem v téhle činnosti je výborný, a potřebuje k tomu již zmíněnou podporu. Pokud se podíváme na spolupráci s Wernerem, tak Werner často útočí z křídelních prostorů a šik uprostřed z hřiště, což můžeme vidět i na obrázku tady ze zápasu Tottenham Lipsko. To je klasická akce, kdy Werner se tlačí z levého křídla, zatímco Patrick je víc uprostřed hřiště. Díky svým hlavičkovým schopnostem může být Patrick šik využívaný taky, taky jako targetman neboli cílový hráč. Tady vidíme jeden z takových příkladů. Šik jde do souboje se stopem soupeře, prodlužuje míč. Samozřejmě hned za ním do náběhu de Werner, který díky své rychlosti uteče naprosto každému, nebo dal by se říct skoro každému. A je to teda ideální útočná dvojice. Český útočník střelov angaž má na východě Německa již sedm branek a níže můžeme vidět, odkud Patrik Šik střílí. Zelené kroužky představují střelu, která skončila brankou, respektive byl to gol. Jednu branku vsítil český reprezentant pravou nohou, naopak levačkou a hlavou překonal brankáře zhodně třikrát. A nechci se tady úplně dostávat asi do toho, jestli je Patrik lepší než Werner nebo není, respektive je to zkrátka typologicky úplně jiný hráč, já extrémně Patrika cením, říkám to už v době, kdy byl v Římě, chválil jsem ho, zastával jsem se ho a nebudu tohle měnit, protože Patrik má podle mě obrovský potenciál a dokazuje to, konečně to dokazuje, já mám z něho obrovskou radost. Dobře, pokud se budeme bavit o tom, jestli je lepší on nebo Werner, tak zatím Werner, kdo ví, co přinese budoucnost, ale zatím Werner určitě dokazuje, že je zatím lepší útočník a já neříkám, že Patrik jednou bude lepší, ale Momentálně je realita taková, že Werner je určitě lepším hráčem, takže už jenom samotný góly to dokazují. Prostě Werner patří k úplně k nejlepším útočníkům na světě, což vůbec neznamená, že by Patrik byl špatný. Naopak no patří k těm lepším útočníkům Bundesligy a myslím si, že v momentě, kdy odejde Werner, tak by teoreticky se mohl klidně prosadit ještě víc. Takže Patrikovi určitě velká pochvala. A my teďka se trochu podíváme na bránění konkrétně na napadání. Napadání Lipska je osobně orientovaný, neovšem tak přísně, aby hráči následovali každý pohyb svého spoluhráče. V tom případě by se struktura stala lehce zmanipulovatelná a zneužitelná. Řekněme, že hráči pokrývají určitý prostor, kde se jejich protihráč obvykle pohybuje. Čím blíže je míč k protihráči, tím blíže se k němu hráč dostává. Jakmile míč letí k protihráči, ideálním scénářem je, aby u něho byl hráč dostoupen v ten moment. První linie napadání neaplikuje na stopery soupeře příliš silný tlak, proti hráči jsou na tvrdo dostupování v křídelních prostorech a ve větší hloubce hřiště. Role hráčů v první linii napadání je krytí přihrávek na střední záložníky soupeře. Tím se snaží středním obráncům soupeře nedávat příležitost právě pro vertikální přihrávky, díky kterým je Lipsko tak silný. Takže Úlohou Wernera se šikem není úplně napadat a lítat po obráncích, brát míč, ale spíš pozičně vykrývat prostor, kudy by se mohla přihrávka dostat do lepších pozic. To můžeme vidět i na obrázku, který vám teďka běží na obrazovce, kdy Patrik Šik vlastně pohybem blokuje přihrávku na Vinkse. Je, ono, ono, je to prakticky úplně jednoduchá situace, on nevytváří nějak extra velký tlak na obránce Tottenhamu, ale pokud se na to podíváme úplně jednoduše, tak zkrátka obránce Tottenhamu nemá prakticky kam jinam přihrát než dozadu nebo nakopnout míč. Takže tohle je prací útočníků bez míče. Dalším z defenzivních úkolů útočníků je dostávat stopery co nejblíže ke kraji hřiště. Můžeme to vidět i na tomhle příkladu, kdy znova Patrick Schick napadá a jeho cílem je dostat stopera Tottenhamu co, nejblíž, co nejblíž ke kraji hřiště, protože tam má mnohem menší šance na nějakou kombinaci a zároveň se tím otevírá i prostor mezi stopery. Zkrátka prostor mezi stopery je čím dál větší, pokud přijde špatná přihrávka, může okamžitě přijít protiútok, máte volný prostor mezi stopery a je to teda dvojitá taktika. Na první část taktiky je, a, nebo první důvod je, aby soupeř nakopával delší míče, a druhá věc, která je neméně důležitá, tak čím jsou stopeři dál od sebe, tím samozřejmě pro Lipsko líp, protože pokud přijde rychlá přihrávka, můžou útočit do úplně otevřené obrany a při trochu štěstí klidně může přijít jedna dobrá hlavička a Patrik by šel sám na branku. Na dalším obrázku je k vidění situace, jak se vyvíjí tlak po odehrání soupeře do kraje hřiště. Mukiele i hned dostupuje krajního obránce, v téhle konkrétní situaci zde ale není včas, ale to nic nemění na tom pointu, že tam prostě chodí. To, že tam přišel teďka pozdě, a ok, jedna věc v tomhle případu, ale point je pořád stejný, zkrátka okamžitě se dostupují hráči v těch křídelních prostorech, aby následně neměli jak dál kombinovat. Na dalším obrázku můžeme vidět, jak napadání funguje i v hlubší části hřiště. Zde Mukiele dostupuje soupeře lépe, střední záložníci jsou navázáni na své oponenty. Pravý stoper jde v téhle fázi natěsno ke svému soupeři. Upamekáno prostřední ze tří stoperů jde za Alim těsno až na soupeřovu polovinu, aby ho v případě obdržení přihrávky dostal pod okamžitý tlak. V pravém dolním rohu si všimnete Angelína, jak svým pohybem směřuje do středu hřiště, aby zalepil díru po Upamekánovi. Další věc, o který se budeme bavit, je counterpressing, respektive to je něco, co je v DNA hlavně na Gelsmana. Hráči se po ztrátě míče snaží, aby jej co nejrychleji získali zpět. Vždy jeden nebo dva hráči napadají fotbalistu s míčem a s nejvyšším možným tlakem. To znamená, okamžitě, když dostane míč, tak jdou po něm prostě jak psy, lítají tam. Ostatní hráči si rozebírají proti hráče osobně, ovšem udržují si vzdálenostní rezervu, aby byli schopni reagovat na více do situací. Pojďme se podívat na pár příkladů a rozebereme si je trochu víc do podrobna. Dva hráči Lipska napadají hráče s míčem. Střední záložníci ví o svých protihráčích, ale nejdou proti hráčům blíž, protože by jednoduše potom mohlo nastat různý přečíslení. Dejme tomu, propadne jeden hráč a nakonec se rozpadne celý systém. S takovým postavením mohou aplikovat pressing na hráče s balónem a pokud se dostane z tlaku dvou hráčů a zároveň jsou v dobré pozici aplikovat pressing na svého protihráče v případě, že obdrží přihrávku. To znamená, pořád je možný že i když jeden hráč propadne, tak se ten systém trochu změní, ale okamžitě se napadá další hráč. Takže takhle to funguje i při napadání. Hráči mají rozebraní svoje protihráče, ale natěsno se k ním dostávají až za situace, kdy protihráč přijímá přihrávku. Takže není to. Jeden z těch pointů je i ten, že ono v momentě, kdy hráč nemá přihrávku a máte. Jste přilepený na rychlém hráčovi, tak on udělá dva rychlé kroky, otočí se a uteče vám. Zatímco když od něj máte trochu odstup a nalepíte se na něj až v momentě, kdy ten míč dostane, tak je menší šance, že si vás jenom jednoduše obhodí. OK, máme tady další příklad, kdy, jakým způsobem Lipsko napadá, nebo jak se chová při napadání. Můžeme vidět, že Forsberg se svým postavením snaží zamezit přihrávce dozadu. Limer má stejnou funkci jako v minulém případě. Ví o svém hráči, na kterého by aplikoval pressing, pokud by dostal míč a zároveň drží pozici, aby mohl dostat potlak hráče s míčem v případě, že by se úspěšně dostal přes napadajícího hráče, který je právě v kroužku. A bavíme se o tom, že zase jenom jeden hráč Lipska vyvíjí úplný tlak, to znamená doráží hráče s míčem, Forsberg jenom pozičně se snaží zabránit jednoduché přihrávce dozadu, a potom tady máme třetího hráče, což je v tomhle případě Limer, který má tak přibližně 2 metry od sebe má proti hráče, na kterého vyběhne v momentě, až v momentě, kdy dostane přihrávku. Zkrátka je to všechno dokonale připravený. Na další ukázce je situace hodně podobná. Werner napadá hráče s míčem a svým pohybem zavírá možnost přihrávky na Dombelého. Angelino si vybere Loselsa a Sabicer drží pozici, aby neuvolnil příliš prostoru uprostřed, ale ví o možný přihrávce na Dombeleho a je připraven ho dostat pod tlak. Takže zase se bavíme o tom, že jeden hráč napadá fotbalistu s míčem a další dva jsou u protihráčů, kam by případně mohla přijmout přihrávka. No a můžeme vidět, že pokud by Orier poslal přihrávku na Lososa, tak okamžitě je tam hráč Lipska, který by ho napadal a prakticky nemá co s míčem jinýho udělat, než ho nakopnout pryč. Takže tolik asi k napadání Lipska. OK, myslím si, že dneska jsme toho probrali víc než dost. Podívali jsme se trochu víc na taktiku Lipska, jakým způsobem hrajou a tak dále. A dejte nám vědět do komentářů, o kom byste chtěli příště něco podobného. A až se bude nějaká větší nálada, tak uděláme klidně něco podobného. Každopádně na svůj osobní účet, jak už jsem říkal, vydával jsem video o. Tom, že jsem měl 24 hodin slepej, tak na to určitě mrkněte, odkaz. Máte v popisku, stejně tak tam máte odkaz i na uzavřenou skupinu a merch, takže budu rád, když se na to taky podíváte. No ale pro dnešek už je to všechno, tak se mějte přesně tak, jak chcete, a zatím ahoj, ahoj.